jsme reportéři ČT, já jsem Barbara Loudová a opět pro vás máme hlubší pohled na naše kauzy i reportáže. My bychom stejně rádi mluvili o tom, jak jste navozil 90 miliard do banky. Je to možné? Jste... Můžete nám říct, ale jsme odkud ty peníze pocházely? Proč jste dostali zrovna vy tři čtvrtě miliardy? Protože tam na to byl kontrakt, protože jsme schopni toto, toto nějakým způsobem odsaportovat. Máte z toho mít nějaký profit? No, ano, byl tam jako dar samo sebou. Pro vás? Ano. Jaký? Jestli se může zeptat? Co není důležitý změnit? No ne, jenom jestli to stojí za to. Už jste to vyinkasoval, ty peníze? Ne? A to bude v řádech tisíců, stovek tisíců? Tři muži a tři příběhy. Vzájemně se neznají, sice podnikají, ale jejich biznis nebyl nikdy propojený. Jeden směnárník, dva jednatelé různých firem. Přesto mají něco společného. Všichni se zapojili do obřích peněžních transakcí, které podle kriminalistů zřejmě sloužily k rozsáhlému praní špinavých peněz. Ani v jednom případě přitom nikdy nepadl žádný trest. A obří sumy tak zůstaly v rukou podezřelých lidí a firem. A to nejsou zdaleka jediné tři neuzavřené případy, kdy se policii nepodařilo vše vyšetřit a tuto zřejmě kriminální činnost utnout. Právě o tom je nejnovější reportáž mého kolegy Dalibora Bártka s přiléhavým názvem Dopereme? V jakých objemech se v Česku v roce 2023 perou peníze? kolik takhle proteče státu mezi prsty a proč se nedaří proti této šedé ekonomice bojovat. A tedy dopereme někdy. To jsou všechno otázky na tebe, Dalibore, já tě zdravím, ahoj. Hezký den. Jak vůbec probíhá takové praní špinavých peněz? No, tak to je aktivita, která má samozřejmě tisíc a jednu podobu. Takovou tu standardní, o které mimo jiné pojednává i ta reportáž, tak to je podoba, kdy na účty českých firm, mnohdy tedy českých firm nefunkčních, které nevykazují žádnou činnost, žádné ekonomické obraty, najednou začnou přicházet mnohdy jednotky, ale jindy dokonce desítky nebo stovky milionů korun. Ty peníze se na účtech těchto podivných českých firm bez historie a bez výkonu ohřejí v podstatě jenom několik málo dnů a následně odcházejí na jiné zahraniční účty z pravidla v západní Evropě, ať už je to Švýcarsko, Belgie, ale i jiné státy. A tím, jakmile projdou vlastně Českou republikou a odejdou dále, tak nabývají jakoby zdání legálnosti peníze se potom tváří, že se jedná o standardní peněžní oběh, protože firma, která je destinovaná v České republice, tedy v Evropské unii, je přijala, posleze někam posílá a vytvářejí pocit a dojem, že se jedná o normální legální prostředky. Přitom však ten začátek je vždycky zastřený velikými otazníky a spíše podezřením na to, že se jedná o peníze ze zločinu. O co těm lidem jde? Předpokládám, že to nejsou jenom ty obří sumy peněz, ale co s tím potom? Jde třeba i o nějakou snahu ovlivňovat třeba veřejné mínění v naší zemi nebo nějaký politický vliv. Jde o to zkrátka, co za ty peníze se pak nakupuje. To je právě na tomto nejhorší. Samozřejmě, když se Budeme bavit o tom, že skrze Českou republiku pouze odcházejí peníze někam na západ. Tak to poškozuje Českou republiku v očích mezinárodních organizací, institucí, firm, jedinců pochopitelně. Můžeme klidně zmínit i mnoho českých případů, kdy zločinci se jednoduše dostanou k penězům z úplatků nebo z předražených prodejů, státních nemovitostí a podobně. Získají, získají peníze, které následně využívají k tomu, aby sami znásobili své jmění a svůj vliv a svou sílu a svou moc. Pochopitelně ty peníze můžou sloužit, protože jsou černé. K Můžeme se bavit o tom, že když budete mít po kapsách miliony korun, tak je daleko jednodušší uplatit svého politika nebo uplatit úředníka nebo uplatit rozhodnutí nějakého úřadu ve svůj prospěch, prostě proto, že ty peníze už máte v kapse a stačí vám je rozdávat, za což samozřejmě chcete benefit v pozici toho řekněme neobvyklého rozhodnutí jednotlivců nebo, nebo úřadu jako takových. Ty už se vlastně i v jedné ze svých předchozích reportáží na toto téma informoval o tom, že často je to ruský organizovaný zločin, který zatím stojí. Tak je tohle to hlavní, nebo ten hlavní proud? Podle Národní centrály proti organizovanému zločinu, stejně jako podle finančního analytického úřadu, tedy finanční rozvědky, které podobné nebo veškeré podezřelé finanční operace monitorují, se ve válné většině jedná právě o peníze, které k nám přicházejí z východu, mm -hmm. ze zemí bývalého Sovětského svazu. A je to dáno jednak jinou politickou kulturou a, a vůbec státním zřízením v těch některých zemích. Druhá věc je, že my víme, není to nic, proti ruského, ale my víme, že v Rusku je ta země rozparcelovaná. Jsou tam různí oligarchové, kteří se dostali k obrovským penězům, který, o kterých se tady v podstatě nikomu ani nesní, protože ovládli nerostné bohatství, protože ovládli zásobování země energetického charakteru a podobně. No a těto lidé, nebo obecně lidé, kteří se tam jsou schopni dostat k těmto penězům, tak potom chtějí, aby ty peníze měly také někde ukryty, anebo zaparkovány v bezpečné zemi. Je spousta případů ruských oligarchů, kteří v jednu dobu byli extrémními miliardáři a zanedlouho poté se ocitli ve vězení. Já nevím, typický příklad je Chodorkovský třeba. Jo, to znamená, tam ta moc politická zasahuje do, do podnikání natolik výrazně, že většina z těch skutečně bohatých lidí chce mít někde pro sebe, pro svou rodinu to obrovské mění schováno tak, aby na to Případně nedosáhli ti, kteří jim teoreticky můžou jít v čase po hlavě, nebo jak hmm. se říká, kteří je můžou chtít jednoduše zničit. Hmm. A Česko je pro ně tedy první volba nebo nejsnažší možnost? Česko mnohdy využívají k tomu, že přes české účty v českých bankách nebo v českých pobočkách mezinárodních bank. Properu ty peníze. Jestli část těch peněz použijí k tomu, aby si skupovali nemovitosti, víme mm. o Karlových varech mm. ve své době, že to byla jedna z velmi magnetických destinací pro peníze původem z východu, to už je věc druhá, ale je pochopitelně špatné pro každou zemi, zvlášť zemi v Evropské unii a zemi, která chce působit a doufám, že i působí a působit čím dál tím více bude jako země západního střihu. Pokud slouží k tomu, že se takovéto peníze zde perou a my, respektive naše úřady, s tím nic nezmůžou. Já se na to ptám právě i proto, že ty lidi se nedaří trestat. Na to i upozorňuje tvá reportáž, že kriminalistům se zkrátka nedaří ukončit to vyšetřování, tak můžeme popsat tohleto úskalí. A je to něco, co třeba právě ty, ty lidi, kteří v tomto špinavém biznisu podnikají, vede sem do Česka? Mm -hmm. jo, určitě, určitě to je velmi jednoduché. Na popsání. Představme si obyčejného člověka, že mu vypadne z kapsy 10 milionů korun. Ten člověk přišel třeba v Monterkách, víme, že šetří každou korunu a že když si dá pivo, tak se fakt dívá, jestli to pivo stojí o 2 koruny víc nebo méně. A najednou vypadnou z kapsy peníze, které k němu evidentně nepatří, které jsou natolik enormně vysoké, že máme prvotní podezření, že je buď někde ukradl, nebo že jsou to peníze, které dostal z úplatku, nebo že jsou to peníze, které někomu nese. Jo? A nese je po kapsách v hotovosti. Nikoliv, že by je posílal mezi bankovními účty. My v ten moment víme, že se může jednat o podezřelé peníze. A policisté takovýmto způsobem, respektuje i finanční rozvědka, umí detekovat právě takovéto podezřelé finanční převody i v rámci bank. Právě proto, jak jsem říkal, že mnohdy tím, kdo ty peníze dostává, tak jsou firmy nebo osoby, které nevyvíjejí žádnou do té doby, nevyvíjeli žádnou ekonomickou činnost. V ten moment se začne policejní vyšetřování. Policie s finanční analytickým úřadem ty peníze takzvaně zajistí, to znamená odejmou je z disponibility toho dotyčného člověka nebo firmy. A během vyšetřování se snaží prokázat, že se jedná o peníze ze zločinu. Jenže tady přichází ten základní a klíčový problém. Ačkoliv všechny markanty hovoří o tom, že se nejedná o legální peníze, tak oni potřebují zjistit, z jakého zločinu nebo pro jaký zločin ty peníze mají sloužit. Jenže ty peníze přišly ze zahraničí. Hmm. Tam už česká policie nebo česká finanční rozvědka nedosáhne. Oni musí mít partnery. A teď tím partnerem, když ty peníze přijdou například z Ruska, je hold Rusko, jsou to ruské úřady. Když ty přeníze přijdou z Kazachstánu, tak jsou to kazachstánské úřady. A takhle bychom mohli pokračovat. Akorát, že zatímco v západní Evropě ty úřady mezi sebou dokáží komunikovat a dokáží si předávat ty důležité informace, tak směrem na východ ta komunikace už vázne. A ty české úřady se jednoduše nedozví o tom, z jakých zdrojů ty peníze jdou, můžou mít tisíc a jedno podezření o tom, že jsou to peníze zločinců a ze zločinu pocházející, ale protože nemají takzvaný zdrojový trestný čin, to znamená, znovu se bavíme o tom, čin, z něhož ty peníze mají pocházet, tak vlastně nemůžou říct, že se jedná o, o praní peněz, špinavých peněz, protože oni neumí prokázat, že jsou špinavé. Takže to vyšetřování mnohdy po roce, někdy po dvou letech zastavují, peníze uvolňují, a těm podezřeným, o kterých ví, že rozhodně to nejsou standardní firmy, tak těm vystavují usnesení, v němž sami policisté definují, že vyšetřování je ukončeno prostě proto, že se nepodařilo prokázat žádný trestný čin. A tady toto usnesení. Potom ti, kteří těma penězma disponují a dále posílají do bank, samozřejmě s tímto pracují a ukazují v zahraničí dokumenty o razítkované českou policií a říkají, podívejte se, i česká policie se snažila prověřit, do jaké jde peníze a i ona sdělila, že se nejedná o trestnou činnost. De facto tedy vlastně ta policie vrací ty peníze přímo, ty zabavené peníze, tady je máte a dělejte si s nimi, co chcete. A dává na to ještě půl z legálnosti. Hmm. Ani nic jiného dělat nemůže, to je to. Ty jsi mluvil třeba i s Jiřím Mazánkem, ředitelem Národní centrály proti organizovanému zločinu. On ti to vlastně přiznává. A my de facto tou nemožností ty věci postihnout v podstatě ve finále legalizujeme nebo dáváme možnost zneužít toto rozhodnutí policie České republiky vlastně k legalizaci prostředků v zahraničních bankách. Jaké to je ne? pro ty kriminalisty, že ví, že s tím nemůžou absolutně nic dělat? To je výborná otázka. Já jsem se i na toto téma s ním, stejně jako s ředitelem finančního analytického úřadu, bavil a pochopitelně tam e, přichází určitá frustrace. Hmm. Protože Prověřit finanční operace, které mnohdy jich může být hromada, to nemusí být jedna platba, která přijde a potom odejde. To můžou být soustavné platby, které najednou začnou přicházet z podivných míst a poté odcházet zase pryč, jak už jsme se o tom bavili. Tak prověřit tyto finanční operace je náročné, pochopitelně. Psát právní pomoci, žádosti o právní pomoci do zahraničí, překládat to, je také náročné, časově náročné. Myslím si, i profesně to není nic jednoduchého, asi to nemůžou dělat běžní policisté, kteří odhalují vykrádání sklepů, například. To už je odborná práce a bohužel podle ředitele Národní centrály proti organizovanému zločinu policie se v podstatě nedaří žádné z těchto podezřelých transakcí dotáhnout do konce. A holdingům nezbývá, než ty peníze vracet do oběhu. Ten, kdo je tady tudy propral, tak má teoreticky nebo může mít s Českou republikou nějaké úmysly. A budou se nám tady prostě pohybovat peníze, o kterých nikdo neví, odkud pocházejí. A tím pádem ty platby následně nebo využití těch peněz je nedohledatelné. to musí být tenký let i pro novináře, reportéra se v tomhle tom pohybovat. Tak jak se k tomu dostáváš, k tady těm případům? Je to ta policie, která vlastně chce třeba to řešit přes média, protože už si neví rady, jak na to upozornit, když to nemůže uzavřít? Nebo přímo se dostáváš i k těm pachatelům? Nebo jak, jak to vypadá? <hým> Já samozřejmě nemůžu mluvit úplně o tom, odkud přesně <hým> Se mi občas podaří získávat nějaké informace. Nicméně platí, že je to taková, jako, jak to, jak to říct, je to, je to pomalá práce. Hmm. Na začátku se člověk dozví, že mělo dojít někde k něčemu velkému. Posléze se mu podaří vůbec identifikovat ten subjekt nebo, nebo tu samotnou transakci a potom hledáte cesty, jak se dozvědět o tom, co se stalo a nestalo a případně, jak ty lidi vůbec kontaktovat a pokusit hmm. se s nimi hovořit, což ne vždy je snadné, už jenom z principu věci, mm. e, asi je celkem pochovitelné, že když někdo zachází s desítkama nebo stovkama milionů korun, nebo dokonce s miliardama, mm. tak to nebude veřejně křičet do světa už jenom kvůli vlastní bezpečnosti mm. a rozhodně nebude jeho úmyslem o tom vykládat komukoliv, kdo není součástí těch finančních operací. Takže je to taková jako, fakt jako práce, kdy jdete po milimetrech. Ne vždycky se to povede, někdy ano, někdy ne, ale to je součást té, té profese, kterou děláme. Hmm, takže jsi ale vlastně taky v tu chvíli trochu kriminalista a pídíš se po těch důkazech, ale na druhou stranu tebe nechrání vlastně ten policejní útvar, tak není to někdy jako nebezpečný biznis se opírat tady do těchto lidí? Může se to taky jevit na stranu druhou. Já jsem optimista a myslím si, že Takové hrůzy, jaká se udála na Slovensku, patří opravdu do států, které se teprve vyvíjejí, a že e, nikdo rozumný nebude tímto směrem, e, řekněme, ventilovat své rozčarování z toho, že se o jeho aktivitách ví, mm -hmm. protože by to byla pro něj samozřejmě e, extrémně nebezpečná věc, mm -hmm. co se nějaké jeho vlastní budoucnosti týče. Mm -hmm. Ale nějaké výhrušky, to asi bude běžná součást této práce? Ano, to jsem samozřejmě xkrát zažil. Nejmenovaný podnikatel, který je známý jako nejznámější český uprchlík, mi dával dokonce na výběr, ať si vyberu místo s tím, že o tom místě hovoří jako o pelíšku, ať si vyberu pelíšek, že odtud z toho místa, kde jsme tehdy byli, se už nedostanu. To jsou ale takové jako věci, které já vždycky říkám, pes, který štěká nekouše. Takže pokud jsou lidé, kteří mají tendenci vyhrožovat, tak je to buď jejich malost, anebo je to jejich hra. že stát proti organizovanému praní peněz takřka bez zubí, můžeme vlastně říct, dokládá hned několik případů, o kterých si natáčel. Vraťme se teď k těm třem mužům, o kterých jsme mluvili na začátku. Podle policie právě oni se dopouštěli nekalého podnikání a ty si to všechno mapoval. Jeden z nich, Jakub Pobořil z Prahy, měl údajně pomáhat handicapovaným, ale úplně tak tomu není. Tak popiš prosím, na co si v tomhle případu přišel. No, Jakub pobořil je ředitelem společnosti, která se specializuje na přestavby vozidel, alespoň tak to se sama sebe prezentuje. Ta společnost se jmenuje Centrum Mobility. Ve skutečnosti se nejedná o standardní společnost, kdy by zájemci mohli přijít někam, kde uvidí dílnu a někoho, kdo to přestavuje a budou tam mít nějaký, řekněme, sklád z vozidly a podobně. Je to, je to, firma, která má sídlo v domě kde nikoho nenajdete. Každopádně tady tato, tato společnost založila před čtyřmi roky svoji ceřinou firmu. V té ceřiné firmě se jako pobořil stál jednatelem, a tady tato ceřiná firma. Několik dnů poté, co si založila konto v jedné z pražských poboček banky, tak tady tato společnost inkasovala od obrovské nebo významné ruské ropné rafinérie řádově tři čtvrtě miliardy korun ve dvou tranžích. Uh -huh. Nejprve jim přišlo zhruba 650 milionů, potom více než 100 milionů uh -huh. v další tranži. Zároveň měla smlouvu s touto společností na to, že bude pro tuto ruskou společnost modernizovat. Nebo pomáhat s modernizací právě té rafinérie, přičemž výše té smlouvy v přepočtu byla zhruba 4 miliardy korun. Mm -hmm. Tedy těch 3 čtvrtě miliarda byl teprve začátek. Oni ve skutečnosti měli v úmyslu, pravděpodobně v úmyslu, přesto české SROčko s tisícovým základním měním protočit 4 miliardy. Mm -hmm. no. A to, co na tom bylo zajímavé, tak kromě toho, že někdo pošle SROčku bez minulosti, lidem bez schopností orientovat se v ropném biznise, tři čtvrtě miliardy, tak zároveň tito lidé okamžitě hledali cestu, jak ty peníze vyvést ven. Mm -hmm. Našli určitý mechanismus, nebudeme popisovat do detailu, protože to by možná nikoho nebavilo, ale zkrátka rozhodli se, že většinu těch peněz budou konvertovat na eura, protože oni přišli ty peníze v dolarech, tak je budou konvertovat na eura a v rámci finanční operace válnou většinu pošlou do banky ve Švýcarsku, hmm. což následně před policií zdůvodňovali tím, že dostali nabídku, že v tom Švýcarsku se jim ty peníze zhodnotí protože oni zrovna teď nemusí s těma peněz ani dělat. Už to je samozřejmě nesmysl. Když vám někdo pošle tři čtvrtě miliardy, tak za to čeká okamžitě nějaký výkon. Nebude vám je posílat na účet, aby vám tam leželi. No, toto byl prostě vymýšlený mechanismus, který pravděpodobně měl vést k tomu, že ty peníze se skrze Českou banku nebo v té České bance pouze ohřejí a vyjedou pryč do zahraničí a už se sem nikdy nevrátí, pochopitelně ani do Ruska. A pochopitelně těm, kdo za celou tou operaci stál, tak je ten, kdo ovládá onu ruskou ropnou rafinérii. A to je jeden z oligarchů, který má blízko nejenom k, nebo měl v minulosti blízko nejenom k panu současnému prezidentovi Ruska, panu Putinovi, ale především k diktátorovi Běloruska, panu Lukašenkovi. Za což mimochodem teď schytává políčka od Evropské unie, protože právě Bělorusko je sankcionováno v souvislosti s válkou na Ukrajině a blízcí podnikatele, investoři a oligarchové, kteří tomuto státu věnují pozornost, tak jsou sankcionováni rovněž podařilo se ti s panem Pobořilem se spojit a konfrontovat ho s tím, s čím tedy podniká nebo spolupracuje? My jsme měli samozřejmě snahu se s ním domluvit na standardní schůzce. Pokoušeli jsme se jej kontaktovat telefonicky. To on zvedl telefon a protože nevěděl, no. kdo volá. A, tak... a nemohl byste nám to povykládat na kameru, jak to teda vlastně všechno bylo? Já se poradím ještě s advokátem. Jo, a Domluvil si s námi uh, postup ten, že probere... Uh, Řekněme, možnost setkání se svými právníky a ozve se nás zpět. Mm -hmm. Ale jak... No, <laughs> jak už to bývá v takových případech, samozřejmě se neozval, což ale nebylo žádné překvapení. Doma jsme ji nezastihli, on bydlí v domě, nebo alespoň adresu, kterou má uvedenou jako bydliště, tak to je adresa v domě, kde není ani jeho zvonek, to znamená, tak tež si nelze kontaktovat. No a tak jsme prostě vymysleli s kolegyní Zuzkou Černou eh, mechanismus, kdy eh, Zuzana mu zavolala. Eh, Nikoliv jako redaktorka České televize, ale jako potenciální zájemkyně o přestavbu vozidla pro svou indikovanou tetu. Protože na to v minulosti nikdo příspěvek nečerpal, logicky ještě to takže, takže není, není problém. Uh -huh. Je možný se třeba potkat s váma, nebo abych získala víc informací, s tím, podívat že se třeba na to auto? Záměrem bylo Já, domluvit tak. osobní schůzku, zkrátka proto, aby si mohla to vozit řekněme, prohlédnout, osahat a zeptat se na všechny věci s tím související. Pochopitelně se volalo z čísla, které nebylo zpětně dohledatelné. Uh -huh. S takovou s pan Pobořil souhlasil, no ale na tu schůzku už nejela kolegyně Zuzana, bydět, ale jel jsem tam já těk s kameramanem. zdravím, dobrý den. Dobrý den. Pan Pobořile, jsme tady proto, abychom se pobavili o situaci, o které jsem vás kontaktoval, týká se to společnosti, která získala tři čtvrtě miliardy korun z Ruska. No a já jsem vám říkal, že to bez konzultace s právním nástupcem se vám vyřešit nebudu, pane Bártko. To je sice hezké, že jste to říkal, ale určitě chápete, že se na to ptát musíme. Jak reagoval na jak tu kameru? <laughs> no jednoduše, jako každý jiný se chránil, bránil a mluvit nechtěl. On je podle mě rád, že... To policie nevyšetřila a on je v zákona naprosto bezúhonný, to je nutno říci. Prostě to není zločinec nebo člověk, který by čelil obvinění ze zločinu, ten člověk byl pouze prověřován a policie, protože nedokázala ty věci dotáhnout do konce, prostě protože se jedná o zahraniční, přezhraniční trestnou činnost, potenciální trestnou činnost, tak ho nikdy ani neuvinila. Tím ale nekončíme. Jen několik desítek metrů od ministerstva vnitra má oficiálně zapsané sídlo firma Stella Z. Můžeš nám popsat, o co dejí? To je, to je další takový ten typický příklad. Firma, která nevyvíjí žádnou činnost, ruští majitelé jí prodají mladé Rusce, která do České republiky přijede na turistické výzum, tady si tu firmu koupí a najednou skrze účty té firmy proteče tři čtvrtě miliarda korun. Hmm. Policie, když to zadetekuje s finanční analytickým úřadem, tak zahájí vyšetřování. Obstaví okamžitě peníze, které na účtě té firmy jsou v ten daný moment, to bylo v přepočtu zhruba 100 milionů korun, a započne vyšetřování. Vyšetřování skončí zhruba po tuším dvou letech, neúspěchem, tak jako ve všech podobných případech, policie peníze vrací do oběhu firmě, zastavuje jakékoliv vyšetřování, vydává usnesení o tom, že hold se trestniči nestal, nepodařilo se jí prokázat. Načež tato firma najímá Díky jedné advokátní kanceláři mladého kluka, který nemá žádné zkušenosti s podnikáním v životě, nedisponoval velkými penězi. Naopak, v životě mu peníze vždycky chyběly, podle toho, co jsme se dozvěděli z jeho okolí. A tady tento mladý jednatel má jeden jediný úkol vyvést ty peníze ven z banky. Protože. Pozor, i když policie tu trestnou činnost neodhalí, tak banky chrání sami sebe a svůj pověst a odmítají mnohdy takovéto peníze hmm. přijmout. Jo? Odmítají s nimi vůbec jako jakkoliv manipulovat, prostě protože je mají za, za špatné, že ty peníze mají tady toto pozadí. Takže oni jen hledali způsob, jak ty peníze vyvést, těch 100 milionů zhruba v přepočtu. No a našli jistého pana Gergela, který v té době chodil po médiích a chlubil se jako ten, který je zářným příkladem pomoci ukrajinským uprchlíkům. Byl to přece na správní rady nadace Help Ukraine, která tady v Rostylech v Fraze provozovala pardon, komunitní centrum a, a provozovala jej tak, že získala od státu vůbec největší dotaci na tento typ pomoci, mm -hmm. získala 15 milionů korun a, a bohužel pan Gergel podle nejaktuálnějšího vývoje to vypadá a policie kvůli tomu obvinila, že tyto peníze zneužil ve svůj vlastní prospěch, kdy je nepoužil pro pomoc těm maminkám a dětem, které přišly o domov. Ale jednoduše si je vyvedl a koupil si za ně byt do vlastnictví, za což je dneska stíhaný a hrozí mu mnoho let vězení. Každopádně tady tento pan Gergel měl posloužit právě jednateli z, Tely z proto aby ty peníze vytekly z účtu z, Tely z právě do organizace, do této nadace což ale ve finále se nepovedlo a Stella Z je stejně ty peníze ale vyvedla, ale vyvedla je do Černé hory na svůj vlastní účet. Takže ty peníze zmizely z disponibility českých úřadů a všech, kdo se o ně zajímali. Hmm. ty se z toho jednatelé Stella Z, Jakuba Kratochvíla, na to taky dotazoval. Povídali jsme si a vše padla řeč. Kolikrát jste se viděl s Anou Litvinou? Jakub Kratochvíl je trošičku jiný případ, to je mladý klub, který se do toho nechal navést, který měl snahu, prostě proto, jaký je to typ člověka, se s náma o tom alespoň bavit, by tedy lhal naučené, na řekněme formulace, ale v zásadě po 20-30 minutách rozhovoru se nám začal malinko rozpadat pod rukama, protože jeho psychika byla nalomená a na něm šlo vidět, že se opravdu že si uvědomuje, že se ocitl v pozici bílého koně v zásadě, mm -hmm. a že je to člověk, který není primárně zločincem, který v tom umí chodit, ale nechal se prostě do toho navést. Mm -hmm. Takže na základě toho, jak my jsme ji kontaktovali. Tak on funkci jednatelé složil a advokáti, kteří její do té funkce, kteří té firmě, ať jsem teda právně přesný, kteří té firmě pomáhali, tak následně pomáhali novému jednateli, který to byl jiný mladík, který tu věc dotáhl mm -hmm. do konce. Dneska už je tam jednatel s bydlištěm zahraničí. A ale já tím jenom jakoby naznačuji, že vždycky za těma firmama a za těma krokama musí být někdo, kdo je nositelem právně erudovaných informací a rozhodnutí. A to bývají bohužel někdy právníci. No. Ale o těch ta reportáž není, takže je nebudu ani jmenovat. Jak jsme naznačovali v úvodu celkem v reportáži, popisuješ tři případy. Tak jak je na tom příběh směnárníka s ústí nad labem Libora Ondráčka? No, to je v podstatě nejbizarnější příběh, který e, mají policisté e, v kolonce e, podezření z rozsáhlého praní špinavých peněz, jaký kdy pravděpodobně v České republice proběhl. Tam jde i o největší sumu z těch tří případů? Absolutně. On e, je podezřelý nebo prověřovaný, protože v e, období e, tuším 2006 až 2020 e, tedy to neberte úplně přesně, můžu se splést o rok, dva, ale zhruba v tomto období nanosil fyzicky v hotovosti ve své tašce, navozil z Ústí do Prahy, do pobočky v Pražské bance v přepočtu 89 miliard. Miliard. My, když jsme, my, když jsme to přepočítávali na váhu, tak jsme zjistili, že to je já už si to teď nepamatuju přesně, ale že to odpovídá snad několika nákladním vozům a podobně. Jo? To je takové obrovské množství peněz, které on fyzicky nanosil do banky, jednalo se o Raiffeisen banku, tam ty peníze vložil na účet v cizí měně, konvertoval a vybíral a zase odnášel pryč. Na tom je paradoxní, že v tomto případě to banka umožnila. Protože jakmile se na každém normálním účtu začnou dít neobvyklé věci, ta banka má povinnost upozornit na to, že se možná začínají prát peníze. Tady mu to banka umožňovala systematicky dlouhé roky, nezakročila. A dneska je ten člověk samozřejmě, jak už jsem říkal, v pozici. Podezřelého jeho činností se zabývá Národní centrála proti organizovanému zločinu, snaží se to prověřit a zjistit, ale vyšetřují zpětně. Takže upřímně řečeno, mě samotného velmi zajímá, jestli se jim něco podaří zjistit a budu ale překvapen, pokud ten případ oni rozplantejí nebo, nebo, jak se říká, vyšetří. Protože zpětně zjistit, odkud ty peníze chodily, kam chodily, na jaký účel, no, to je v podstatě skoro nemožné. A taky ředitel Národní centrály proti organizovanému zločinu říká, že dodnes vlastně neví, o jaké šlo peníze a jaký byl účel tady těchto směn. Ale samozřejmě všichni ví, že to nebylo normální. Já se ho Pane Ondráčku, pojďme se chvíličku pobavit. Jestliže jste nepáchal. Protože jako my jsme prasata. Jo. A v čem? Pane Ondráčku. Co s tím vším dělá stát? Uvědomuje si, že je zkrátka v té legislativě nějaká díra? Už si to uvědomuje a uvědomuje si to, uvědomuje si to pravděpodobně, protože e, orgány e, policie a finanční rozvědka tlačí už mnoho měsíců, možná jsou to už roky, na stát, aby s tím začal něco dělat, právě protože se to nedáří vyšetřit. Mm -hmm. Letos vláda už konečně tedy jako rozhodla i o tom, že dojde k úpravě legislativy. Ministerstvo spravedlnosti dostalo za úkol vypracovat znění zvláštního speciálního zákona. Jednoduše řečeno, stát, pokud to dopadne tak, jak se to teď jeví, tak získá do ruky nástroj, díky němuž bude schopen v případě, že se mu nepodaří prokázat přímo trestnou činnost, ale veškeré markanty to budou provázet, tak bude schopen ty peníze zajistit. Mm -hmm. jo? To znamená, vlastně nebudou trestáni lidé, mm -hmm ale budou trestány ty peníze samotné, nebo ten postih půjde vůči těm penězům samotným. A je to vlastně něco, co už v evropských některých zemích funguje a existuje, a je to něco, po čem volají zdejší úřady, které bojují s praním peněz, ale je to něco, co ještě není na stole. Mm -hmm. Ministerstvo spravedlnosti má termín e, připravit a na, e, předložit návrh do konce příštího roku, mm -hmm. což ovšem znamená, že když oni něco předloží, tak, se zač, tak začne taková ta politická bitva e, a debaty i odborného charakteru o tom, jestli je ten zákon nastavený tak, jak má být, a jestli to není zasahování do soukromí lidí, mm -hmm. a jestli lze postihovat vůbec takovéto peníze, když není prokázán trestný čin. No, bude to složitá odborná debata. A když jsme se na to téma bavili s ministrem spravedlnosti, tak on sám říká, že v ideálním případě, pokud to všechno klapne jak má, tak zákon začne platit nejdříve v červenci roku 2025. Mm -hmm. znamená, bavíme se ještě o roce a půl, kdy úřady budou na tom vlastně podobně nebo stejně, jako jsou nyní. A to, jestli se jim to podaří vůbec prosadit, je pořád ještě ve hvězdách. Takže možná nedopereme. Je možné, že nedopereme, ale doprat chceme. A doprat chtějí určitě i politici a hlavně by si to Česká republika zasloužila, protože my opravdu působíme trošku exoticky, když se tady toto děje. Já ti moc krát děkuji, Dalibore, to už je pro tentokrát všechno. Já děkuji za pozvání a přeji pěkný předvánoční čas. Jsme reportéři ČT v pondělí na jedničce, v úterý v podcastových aplikacích. Díky, že nás sledujete i posloucháte.